Takže čau, já vás zdravím u dalšího videa. Dnešní video bude takový auto, které budem řídit a je to jakoby závodní. Nevím, někteří z vás to můžou znát, ale takovéhle prase. Dáme raid. Asi na pohár. Aha. Nemáme ani korunu. Ježišmarja, furt klikám toto. Pardon. Tak, to kolo. Takže bychom konečně mohli dát next play. Ne. Křížek. Už to těžký. Určitě, jestli jste to hráli, tak mi napište, jestli se vám to taky takhle blbě řídilo. Nebo jestli jste to nehráli a chcete na to odkaz. Ale vážně teď nic nevidím. Pofiderná hra. Houbičky. Dáme si do nosu. Nekec. To bych si nedal. Toč ty. To ne. Jo, tady ty houby mám ráda. Jak se skáčete. Ne. A jste zase na trase. Ne, šutr do prdele. Koukejte, jak jsme placatý. Ne. Druhá. Že vy? My jsme první do prdele. Já vůbec nevím, jak se to hraje. Ne. Až dohrám tento závod, tak vám určitě to už stopnu, ale doufám, že vás to bude aspoň bavit. Tím, že já se tady seru s nějakýma ježišmarja. Já prdele. Houbičky. Penízky. Au. Au. No, jak vidíte, mluvím zase za hru. Au, blé, vidíte. No, ale... Houbičky. Tak nic nemusíte dělat, že u těch houbiček. Jo. Někdo hodil bombu. A silnice. Ježmane, teď vůbec nevím, kam jedu. Kam jedeš? Ty zmetek. No vidíte,
grafické závady. Jsme 6, že ano, to se dalo čekat, když jsme měli pěkně počítač podali. Takže máme 30 korun a doufám, že se vám tato hra líbila a vážně doufám, že mě nebudete za to hejtovat. Vážně jsem se snažila jenom natočit něco, konečně něco jakoby ve smyslu hra a sorry za tu kvalitu. Tak ahoj!